Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezranic.cz Zajímá vás sportka a výsledky? Dejte si šanci a věřte, že můžete dosáhnout něčeho většího. Přečtěte si nový článek, který jsme na web přidali. Hledáte trochu více neprůstřelnou strategii pro život, než jen sázení, saská a sportka? Jedna strategie, která vás dovede k více předpověditelným výsledkům? Narazil jsem na zajímavý fenomen. Sportka a výsledky. Po téměř třech, desetiletích od převratu z komunismu ke kapitalismu, množství knih o osobním rozvoji, o převzetí osobní odpovědnosti a možnosti vybudování vlastního života bez hranic existuje stále obrovské množství lidí, kteří spolehají pouze na svou štěstěnu a věří, že takto mohou dosáhnout úspěchu života bez hranic. Nevím, jestli vás to překvapí nebo ne, ale zjistil jsem, že slovo sportka na českém internetu vykazuje při nejmenším půl milionu hledání každý měsíc. Jinými slovy, existuje cca půl milionu lidí, kteří svůj život odevzdali do rukou štěstěny a vnímají to pro sebe jako neprůstřelný plán, jak dosáhnout štěstí, finančního zabezpečení a života bez hranic. Neříkám, že čas od času nemohou vyhrát. Věřím však tomu, že je dobré mít pro své štěstí více neprůstřelný plán, než jen koupením lístku do loterie sportka či saska a sledováním, jak tato sportka vlastně dopadne a jestli tedy už konečně budu mít to vytoužené štěstí. Tento článek je tady o tom, jak mít lepší plán, než jen spolehat na štěstí. Čekat do pane sportka může být napínavé, zvyšte však své šance a pravděpodobnost výhry těmito dalšími způsoby. Jestliže vás toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou s vámi.